Takže já vás zdravím, jsme u hry GTA 4. No, a budeme hrát Police Mod. Pár kamarádů mě už o to prosilo, tak to natočíme. Uvidíme, co se dá dělat, no. Jinak jsme... Police Mod je 1.0c. Kluci mi říkali, že prostě novější verze mi nepůjde. Přesto tohle je úplně ta nejnovější verze a jde mi úplně v pohodě. Jinak se omlouvám za lagy trošičku. Mám sice dobrý počítač, ale to víte, fraps trošku blbne. Ale to je jedno. Vybereme si skina. Dopraváka nechcem, chceme tenhle ten. Jo. Takhle, body, dáme tohleto, head, dáme čepičku. Tak, jdeme. Tak, jdeme dál, parťáka nevezmeme, ten by nás jenom otravoval, akorát by to kazil. Tak nic. Ale si můžeme vybrat auto, no tak já třeba tohle je škoda Yeti, se mi nechce. Pak si můžu vzít tohleto. No tady se mi trošku, no to je jedno. No. Co se mi tohle. Upravíme si trošku majáčky, aby to... vypadal k světu, takže takhle, tak a můžeme vyrazit. Zelená, tak jedem, no ty se tam s tím neser. Nebo dostaneš přes hubu a bude klid. Červená, no, musíme stát jako ošoustí, ale to je jedno. Jinak jsem mohl trošku zahlas, jsem trošku nachcípaný, ale to nevadí, nehoukej. No, zelená, to dobrý. No, ser se tam s tím, ty vole. Ženská si bere kafe, ani se nerozlídne, kráva. No, to je jedno. Nebudem se stresovat. Pokračujeme. Teď než se rozmyslí, kam když pojedu, tak už bude... Co si dělá prdel, ne? Jeď! Neser tady, no. No vidíte to? Ach jo, ty vole, mě jebne. No to je jedno. No, tady ten debil mě taky musí přijet. Ty se s tím taky tam musíš srát, viď? No to je jedno. Jedem dál. Ach jo. Co? No, ich bin not. Schnell. Jeď, kurva. Že s tím jak... bába. Ty se mají, ty mají aspoň výjezd, mají co dělat. No, karosa, ty vole. Tak jeď s tím. Jeď s tím krámem. No jeď, jeď. A zase červená, ty vole. Ach jo. Ještě... klín. To snažím, když to je špinavý. No, jeď! Vole! To je debil.
Ach jo. No, tak pokračujeme. Tuhle hru jsem si vybral kvůli tomu, že, jak jsem říkal hned na začátku, že mě k tomu prosili kamarádi, abych to natočil. No a nejvíc mě k tomu táhl ten police mod, že jo, aby se moc nenudil, že furt samý střílení a tedy. Prostě aby se nenudil, že jo. Jinak je krátce po půl třetí ráno. Ne, to nevadí. Hlavně, že to jde a to, že jo. No jo, no, krátce po půl třetí ráno, člověk nemá co dělat. Tak natočí, když člověk nemůže spát, já to seru na to, je tam, když tam ještě oranžová. No, stopnem si někoho. Třeba tamhle toho. Stůj, policie! V jménu zákona zastav. Tak stůj, vole. A kde se na to musí? No, pistoli zandej, vole. To bože, z toho hned nebude honička, ale... No, hlavně mě nesejměte někdo. Tak super. Takže, pane, vy jste si to moc hnal. Takže je 11. Moc jste si to hnal, pane, takže si řekneme pro... Takže vařícky a technický průkaz, prosím. Centrálo, zjistěte mi toho podezřelého, jmenuje se John Ellison. Netrub, vole. Nula pokut, platná licence a jednoukrát zastavený. Dobře. No tak. Dáme mu jenom varování a pojede si dál. No, vystartovat? No, tak jedem dál. Teď si projel na červenou, takže ho znovu stavíme. No, vidíte to? No, kostuji. No, ani ti to ani... Ach jo. Pane, to už je váš druhý přestupek, budu vás muset pokutovat. Tentokrát je to agresivní jízda. Už vím, kdo jste, no tak mi nemusíte dávat licenci a dám vám rovnou pokutu. $100. Je mi to opravdu líto, ale budu muset. Nedodržel jste předpis. Světelné znamení. Máte stát? Děkuji a naschle. Neser se s tím autobusem tady. No to bude dobrý, no. Hezky to vymňouk. Bude zelená. Ach jo. Tyhle, ten tlus je vole na té motorce. Hele, policaj na trávníku. To si ještě tyhle, ty lidi nedovolej. Trošku jede rychle, ale... To víte, správný policaj vždycky jezdí rychle. Ty mají nějaký výjezd. Naja. Pull over inside the road. No, tady tady pomalej, tak musím jít zprava jak debil. A to si, a tohle to je dálnice, ty vole, jedou se 2,50. Ach jo. No jo.
Další chlápek s autobusem. Tak. No to snad ne. No já si počkám. Co je? Neživý, vole. Co je? Ježiš. Chlápek s karosou, vole, neser se tak na mě, neser se, vole. Takže. Ne, že mi začneš ujíždět, ty hajzle. Dneska dávám náladu na honičky. Když jak požrali do toho kopce. No, tu kaž mu ještě fakáče, ty vole. Speeding, agresivní jízda. No, licenci prosím. No, ID, no, dělej. No, takže... Dělej. Marty, vole. To je moje přezdívka. Já jsem Marty do píči. No to je jedno. No a pokud... A nula stopování. Dáme mu... Pokutičku. $60. Naschle. Opusti tam ještě rok, ty debile. Ach jo. Co ty lidi ještě nevymyslej? Pivo zelená, on... Co to je? To snad nemyslej vážně, tohleto. A seru na ně teďka, nebudu tady stopovat dvě auta najednou. Zelená, tak jedu dál. To, no to snad ne, ty vole. Ne, uhni, ty jsi tam stál. Měl jsi zelenou, tak si měl jet, debile. Ach jo, zelená, jedu. Autobus, dokonce dva, tři, čtyři. Hele, kolegové, nazdar. Já mám čepici, jaha. Dobrý. Tak odbočíme. Zkontrolujeme nemocnici, jestli náhodou. Hele, záchranka. Přibrzdí a... Máme se, zdravotnická záchranná služba hlavní města Prahy. KQ 209. No jo. Tak zkontrolujeme nemocnici, sem líny chodí po schodech, půjdu pro vozíčkáře. No to zde je tak rozbalený, ty vole. Když ho žralej nebo co? No a ty. Taky jsi ožralej? No ten si spí, toho budit nebudu. On spadne. Co je zas tohle?
Mluv na mě, ty vole, italsky a ještě ti... Ty vole, ne, sodu nechci. Tady nějaká... Tady nějaký playboy. Sedí v růžovým. Doktorka v růžovým, ty vole. Playboy. No, v nemocnice je klid. Tak já lezu zpátky do auta. Patrolovat. No, ty se sem moc tady nenatřásej. Otevři se, sezame. Ne, tamhle akorát někoho přivážej. Vidíte to, jak to říděj? Jak hovada. Nějaký debil tady zaparkuje pak botičku, vole. Škoda, že tady nejsou měšťáci. Bych mi dal hezkou pokutičku. A botičku. No teď se mi připomněli vlastně jednu hlášku ze sanitky. Tak pojď ty můj háječku. Do háječku. Teda dárečku do háječku, vole. Jsem taky debil, a to je jedno. Na to tudy. Proti směru parkovat, to je taky dobrý nápad, ty vole. Co to je? No. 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 Tak jeď. Tam má být další sanitku. No je to tady holt jak v Praze, no. This is control. We've got a criminal fleeing a crime scene in downtown. Jedu tam. Respond. Kde to bylo? No trů, vole, na mě. Pustíš mě? Hasiči. Jsme na místě. Ježiš, tak kam teda? Catch the pursuit. Jedu. Tak kam teda? In area, jo. Area. Tak kam ty vole? Ty vole, kam? Ten debil se mi tady nezabral. Ty vole, už ho se chytili. No nic.
Lehká slečna, dokonce dvě. No srdce, ty vole, srdce ještě blíž, ty vole. A odři mi to. Ty vole. Jako bych to neříkal. Tak si kás, jak hovadu, a ty netrup. Jedu tam. Takže uvidíte nějakou pořádnou akci, ty vole. Rozumím, jedu. Jak se tam kurva tam nahoru dostat, jak? To prdele. To prdele, nějak se tam musím dostat. Já vím asi už kudy. No, tak tudy fakt ne. Je v prdeli. To je v píči, chlapi. Moment. Pardon. Uhni. Omlouvám se, pánové. Zaplatíme. Uhni. Policejní akce, jsi slepej. Tady vidíte, jak to je skurveně udělaný, ty vole. On si jede tady po, on si tady jede po tom. A suspect lost, ty vole. Ztratil se. No tak já to otočím. Pak už zase objevil, tak já tam jedu. Kde jste? No jo, to bych zase musel vědět, kde je. Uhni, uhni, uhni. Spoknu ty majáky pro parádu, uhni. Tamhle je. Stačí blikat. Ty zase houkat, no. Dobrý. A ti dám půl over, ty vole. Ser se mi tam, ty vole, ještě. A tamhle jede, jedeme přímo do rány. Bacha, prostitutky. Debile. Nemáte tam stát. Teď mi jede přímo do rány. Suspect lost. Jack Hammer Street, jo. Já to vezmu. Jo. Tady se naštěstí protáhnu. Já už jim odřeme auto, ale to platí stát, já ne. Do prdele, jeď. Dobrý. No jo. Tady jsou další lehké slečny. Těch tady je. No
No jo. Ty vole. Tak jedem. Kde zase je? Kurva. Tady debil. To je fakt debil. Nejsem hovado, tak nebudu jezdit, tak nebudu jezdit cik-cak, ty vole. Máme ho, skoro ho máme. Tak a dost. U mě pízle. Tak a dost. Ty půjdeš dolů. Ty vole. Tak a dost. Po druhý. Po třetí. Ty vole. Tak a dost. Stoj. Ježiš, ty se mi tam ser, ty vole, s tím policejním autem. Ty vole. Serte se mi tam skoro všichni, ty vole. No, odbočujte. Sorry za ty lagy, ale... Prostě to, mám to trošku přinastavený blbě a... Ono to... Uhni. Stoj! Stoj, vole! Tak a stoj. Ty vole. To bylo těsný. Ty vole. Uf. Naštěstí moje auto to nějako... Naštěstí nějak neodneslo. Moje auto to naštěstí nějako neodneslo, spíše jenom trošku špinavý a... Dobrý. Takže... Touhle bombou, vole, já bych se chtěl s váma rozloučit. Se někdy příště u LCPD, u LCPFR modu, zase někdy zdar, tak zatím.